Milé studentky, milí studenti, jsem velice rád, že vás zaujala možnost studovat na třetí lékařské fakultě. Moje jméno je Petr Vidimský, jsem děkanem této fakulty a rád bych vám v několika větách představil naši fakultu. Lišíme se od jiných lékařských fakult tím, že u nás je tzv. Problémově orientované studium, což je jiná organizace studia zaměřená na to, aby naši absolventi byli co nejlépe připraveni pro praktické řešení problémů, s nimiž se budou jako lékaři setkávat. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, milé uchazečky, milí uchazeči. Jmenuji se David Marx a jsem proděkanem pro studium a výuku na třetí lékařské fakultě Univerzity Karlovy. Na fakultě, kam jste si podali svou přihlášku. Rádi bychom vás dnes seznámili s tím, jak bude probíhat přijímací řízení a vysvětlili vám také případné odlišnosti, které byly způsobeny koronavirovou pandemií. My jsme dlouho zvažovali, zda ponechat původní termín přijímacího řízení, či jej posunout. Nakonec jsme se rozhodli tak, abyste mohli v klidu složit maturity, přijímací řízení o 2 týdny posunout, abyste v klidu, a předpokládám, že úspěšně, mohli přijímací zkoušky složit. Pojďte prosím tedy dál a já vám ukážu, jak vypadá fakulta, seznámím vás s některými našimi studenty a studentkami a hlavně získáte informace o přijímacích zkouškách. Protože tady se všechny integrujeme. Jsme všechny z různých míst a přeci tvoříme jednu skupinu. Tady i cizinec může mluvit česky. I při studiu na třetí lékařské fakultě se můžete dále věnovat svým koníčkům. Třetí lékařská fakulta je unikátní svým způsobem výuky, který klade důraz na propojování vyučovaných oborů. A toho si já cením, že se to děje právě v prvním a druhém ročníku. Dobrý den. Já se jmenuji Monika Marková, jsem vedoucí studijního oddělení třetí lékařské fakulty. Dobrý den, já jsem Honza Hudák a jsem referentem pro první ročník magisterského studia. Jsme tady, abychom vám sdělili, jakým způsobem proběhla úprava podmínek přijímacího řízení. Největší změnou došly podmínky přijímacího řízení pro bakalářské studijní programy a obory, kde je přijímací zkouška zrušena a byla nahrazena posuzováním studijních průměrů a bonifikacemi. Pro navazující magisterský studijní program intenzivní péče byla přijímací zkouška, její první kolo, písemná část, byla také zrušena a uchazeči absolvují pouze druhé kolo, ústní pohovor se zkušební komisí. Magisterské studium všeobecného lékařství doznalo jedinou změnu, a to je pouze posun k datumu. Přijímací zkouška byla posunuta na 19.6. Všichni uchazeči obdrží tuto pozvánku, kde budou veškeré informace. Co je nejdůležitější, je číslo uchazeče a vstup uchazeče do kongresového centra. V prezenci přijímací zkoušky je nutné si s sebou přinést pozvánku, kterou obdržíte, platný doklad totožnosti, což znamená občanský průkaz, cestovní pas a nebo povolení k pobytu. Nic jiného se nebere jako doklad totožnosti. Dále, co musíte mít s sebou, je i čestné prohlášení o tom, že jste bez příznaků virového infekčního onemocnění. Dále vás všechny poprosíme, abyste doprovod nechali doma. Přijďte k přijímací zkoušce sami. Váš doprovod nebude vpuštěn do kongresového centra. Uchazeči, kteří žádali o modifikaci přijímací zkoušky, budou písemnou část vykonávat v budově třetí lékařské fakulty. Kromě řádného termínu, kde čekáme, že přijde většina z vás,
jsme například pro ty, kteří by byli v době řádného termínu nemocní, nebo jim to kolidovalo s nějakou jinou přijímací zkouškou, vypsali termín náhradní na 1. července. O ten je třeba požádat a doložit důvod, proč nemohli jste přijít na ten termín řádný. Letos z důvodu problémů při přeshraničním pobytu jsme vypsali ještě termín mimořádný, ten je na 1. září vypsaný a je určený těm, kteří v době řádného termínu a náhradního termínu pobývají v zahraničí a nemohou překročit státní hranice a konat přijímací zkoušky zde. I tady je potřeba doložit čestným prohlášením důvody, proč jste nemohli přijet na termín řádný, a bude pochopitelně záležet na tom, jaká bude situace na hranicích v době řádného termínu. Je pravda, že každým dnem dochází k jejich rozvolňování. Účast na mimořádném termínu bude povolována s ohledem na aktuální situaci na hranicích, která bude panovat v červnu, respektive začátkem července. Jakékoliv detaily získáte na webu naší fakulty, případně můžete zatelefonovat či poslat mail. My všichni víme, že ta situace není jednoduchá pro vás, není jednoduchá ani pro nás a doufáme, že ji společně zvládneme. Vítejte na Vyšehradě. Teď si projdeme cestu do kongresového centra. Jistě máte všichni svoji pozvánku k přijímací zkoušce. Jak jsme říkali, na pozvánce máte označení vstupu do budovy. Vidíte vstup do budovy číslo 1. Pro lepší orientaci pro vás bude zpřístupněna tato informační tabule, kde budete mít veškeré informace krásně, přehledně zobrazeny. Nemusíte mít žádné obavy ze studia medicíny. U nás na fakultě panuje rodinná atmosféra, dočkáte se obrovské podpory nejen ze strany starších studentů, ale i vedení a profesorů. Tak neváhejte o sobě a přijďte na přijímačky. A nyní už jsme v kongresovém centru. Přišli jste sem díky vstupu, který máte označen na vaší přihlášce. Proto připomínám, přihlášku si doma vytiskněte a vemte sebou. Nyní půjdeme dál. Zde budou vytyčený koridory a studenti naší fakulty vám řeknou, do jakých místností máte jít. Vzhledem k tomu, že probíhá pořád ještě epidemiologicky rizikové období, zajistili jsme pro vstup do každého ze sálů, kde budete psát přijímací testy, hygienický prostředek na dezinfekci rukou. Takže těsně před vchodem dostanete dezinfekční prostředek, vydezinfikujete si ruce a současně kolegům, kteří tady budou provádět registraci, předložíte čestné prohlášení, že jste nebyli v posledních 2 týdnech v karanténě, případně, že jste neměli příznaky, které by mohly svědčit na akutní virové onemocnění. Znovu upozorňuji na to, pokud by někdo byl nemocný v době řádného termínu, máme k dispozici termín náhradní. Až tohle všechno uděláte, už vám nic nebrání v tom, abyste začali psát testy. Na naší fakultě se nebudete nudit ani po vyučování. Máme tu divadelní soubor, pěvecké sbory, sportovní týmy, anebo se můžete realizovat v rámci charitativních a vzdělávacích akcí. Těšíme se na setkání s vámi u přijímacích zkoušek 19., 22. a 23. června. Věříme, že budete všichni úspěšní a že budeme potom moci se s vámi pravidelně setkávat v Praze i na naší fakultě.
Hodně štěstí.